Tohle je oslava narozenin mých kauflandských kolegů. Všichni slaví narozeniny. Mohl jsem si pozvat jednoho kamaráda. Pozval jsem si Martina Blatného. Jak všichni dobře vidíte, Martin Blatný se postaral tady o tu grcku na záchodě. Kdyby se chtěli zeptat, jak to udělal. Je to velice jednoduchý. Leží přímo vedle toho hajzlu. Takhle je tady natažený. Mimochodem je zhruba 8:45 večer. Ta pravá akce má začínat kolem 10. hodiny, kdy vlastně dojdou všichni, bude se teprve chlastat, ale Martin si udělal už takovou předparty. No, necháme ho spát a uvidíme. Třeba to dneska ještě rozbalí.